Jsi spokojený sám se sebou, brácho, podle mě nikdo by neměl být spokojený sám se sebou. Vaříš nebo jíš venku? Tak kámo. To tady nemám, já bych na to odpověděl. Jím venku. Nevíš, proč DM nemá featin, albo trochu mi to tam chybí. Jo, mě taky, kámo, mě taky. Já bych dal s DM tam feat na album. Ale vybral si udělat to takhle, tak to udělal takhle. Nový album bude kdy? Já vím, vole, až ho udělám. Až to budu feelovat, že chci vydat další album, tak vydám další album. Ale myslím si, že budou teď vycházet věci. Hej, máš si pejsku, já s ním mám posenu. Vím, že... kdybych na sebe mohl změnit jednu věc, co by to bylo? Nevím. Asi jsem tam, kde jsem, proto jaký jsem, takže asi bys nic neměnil. Moje vysněný auto, kámo, Esko v kupé. Esko v kupé je fakt hovadina, ty pičo. Esko v kupé je fakt věc. Takže Esko v kupé je moje vysněný auto. Já bych to jenom jeden video, ne, jeden tak. Dobře ty. Kdyby ona přišla do mě sice později, než měla byla totálně zajebaná, jakože. Představ si, že jsem si objednal tvoji mikinu a ona přišla o 2 měsíce později, než měla a byla totálně dojebaná, jakože roztržená na zádech. Kámo, to jsem nemyslím úplně, že se stalo. Protože vím, jak to chodí na tom e-shopu. Ale, jestli se něco takového stalo, tak vezmi zprávu, napiš zprávu, napiš tam čau. Tahle mikina mi přišla roztrhaná, jestli se to stalo. Tak to prostě, to se nestalo, to se podle mě nestalo, ale pokud jo, tak napiš zprávu, napiš si to a napiš to přesně takhle. Čau, přišla mi tahle ta mikina, objednal jsem si ji tady a tady, přišla mi přesně takhle roztržena. Vyfoť tu mikinu, dej tam tu fotku a pošli to mě do zprávy, pošli to na e-mail, co je na e-shopu a pošli to na e-mail, co mám vbyt. A pokud se to stalo, tak ti pošlu ty mikiny 2. Protože to by se asi nemělo stávat. Ale myslím, že se to nestalo, myslím, že kecáš. Stalo a dík napíšu. Jestli stalo v pohodě, pošlu ti náhradu, měla jsi mi to napsat už dávno do zprávy a poslal bych ti hned novou. Jaký máš názor na Jardu Jagra? Máš pravdu, to je fakt odvětví, který mě absolutně nezajímá, vůbec netuším, ty vole. Fakt nevím, jako nevím, vole. Jarda Jagr je takový Leoš Mareš, akorát hraje hokej, ne? Nevím. Nesleduju, neznám, nevím. Nemůžu hodnotit. Tak, moment. Jdu objednat něco s jídlu. Pokud nějaký můj merch nejde objednat, tak je vyprodaný. Samozřejmě, že doručit, kdo by dával vyzvednout. Co si dáš na jídlo? Pizzu, ty vole, pizzu žeru furt dokola. Dal bych si, ty vole, Burger King, ale to vozí strašně dlouho. Udělej custom XXXX, ale ty říkám pro mě. Smek vás zabil, kámo. Smek nás určitě nezabil. Smek vyjádřil svůj názor. Pičo, ale tak... A tady, Burger King, Kipe Pavlova. Tak pojď, ty kurvo. Že to pojede úplně 100 let z toho Burger Kingu. Já to úplně znám, ty pičo. Minule jsem si dal ten extra long chili cheese. Dal jsem si tam, vole, hranolky a...
si ty nuggetky skurvený pálivý. A víš, co mi došlo? Hovno, vole. Extra chili cheese, to je celý, žádný hranolky, ani žádný pití, ani žádný nuggetky. A měl jsem hlad, tak jsem to sežral, tak jak to bylo. Double veggie burger, kurva, kdo by si dával veggie burger? Big boxy. Burger, tak. To přesně chci. Long chicken cheese. Crispy chicken, dám si crispy chicken. A dám si... Přijde do košíku. A dám si chili cheese. Ty piče, to se zmrdí. Dobrý, jak to objednám, kurva. Tady košík, tak, to končení objednávky. Vaše objednávka nedosahuje minimální výše objednávky. Bude potřeba doplatit rozdíl 11 keče pokračovat. Jo, kurva. Pokračovat přes Facebook. Jaký máš názor na slávy, co já vím, ty vole, nesleduj fotbal, okay. Ani nic jiného. Platbu chci hotovost. Objednat, prosím. Odhadovaný čas doručení. 21 minut, tak to mě zajímalo, za jak dlouho to bude. Zdravím, Marty, čau. Kdy bude nějaká, proč jsi nedal bych zločin menu? Brácho, protože nepodporuju tohleto. To si dělají prděl, ty zmrdí skurvený. Tak moment, tak čum, vole. Tak čum. To jsou zmrdí vyjebaný, čum. Chili cheese nuggets. 9 jich tam mám. 89 korun. Crispy chicken. Kilo. Doprava. Kilo, pičo. Kilo z ipáku, vole, to bych tam dojel levně s tágem. Buzeranti skurvený, 3 kila za takový hovno. Nebudu už odpovídat na žádný...